Vítejte u dalšího vlogu. Jste pátek, tuším, že 26. srpna, já jsem přes 27. A já jsem na cestě do Prahy. Dneska mě tam čeká jeho ultra pohodový den. Dneska mám tu cestu do Prahy, kdy nemám žádnou zkoušku, žádnou pracovní záležitost. Dneska mám fakt jako pohodě na den. Dneska je pátek a já už mám takový jako víkendový den vlastně. Ale zase budu se díky tomu pracovat celou sobotu, takže jsem se to tak prohodila. Moje první zastávka je Dior obchod, kam se jdu podívat znovu už opakovaně, po druhé, na pásek. Na pásek, na který jsem se byla podívat, už je to před časem, dokonce to bylo i ve vlogu. A teď jsem se tam nějak zamotala. Byla jsem se tam podívat na pásek a zjistit, kolik stojí a tak. A tehdy jsem byla ve fázi ne. Z fáze ne se počasem stala fáze možná. A teď je to fáze spíš ano. Uvidíme, jak to dneska dopadne. I did it. Kdo by to byl čekal, že? Že se ze spíš ano, když si to dám na sebe, stane opravdu ano. Another night, I fall in your sights. O, já se mám. Přijela jsem ze svatby, z líčení. Jenda tady nachystaný oběd. Jsou dvě porce pro tebe? No. Jedno vystydne a pak si to večerám u krabičky, jako co si myslíš? Pořádně je v trapu, to mi ubírá jídlo, ty. A utrácí peníze. Jedna měl včera opět nejštěpnější reakci. Přišel domů z fotbalu a jakože věděla jsem, že viděl storíčka, takže věděla jsem, že si něco koupila. Přišel z fotbalu a třeba 20 minut jsme se tady doma bavili a tady co a co trénink a prostě bavili jsme se úplně neutrálně. Prostě nepadlo vůbec slovo o tom, že jsem si něco koupila a pak po chvíli jinda. Tak nakousneme to kyselý oblíčko. Co jsi si koupila, kolik to stálo? No, tak jsem mu to řekla a v pohodě. Prošlo mi to. Jinda strážce rodinné kasy mi nevynadal. Jinak jsem teda byla v kadeřnictví, takže mám zase udělaný vlasy, mám zase melír a přeliv, vyšlo to krásně. A mám udělaný obočko, který je samozřejmě zase první den, dva takový jako výraznější a ono se to potom vymije. Ale mi se to líbí i takhle výraznější, neřekla bych úplně, že je to na mě nějak extra moc, ale ještě o fous víc se mi to líbí, když se to trošku vymije. Ona mě, že se Kája, ona je to s tím obočím taky těžký, protože Kája mi to obočí původně chtěla udělat trošinku do zrzava, aby mi to jakoby víc šlo k těm vlasům, protože takhle mi to obočí dělá takový jako do studena a chtěla mi ho udělat víc do zrzava, ale já jsem zase jí říkala, že to zase nechci, protože jako mě se to třeba po 4 umytích vymeje a budu zpátky blondýna a budu mít prostě do zrzava v obočí, což zase nechci. Takže jsem říkala, ať mi to v obočí udělá normálně, jako kdyby byla blondýna a že mi to půjde i jak takhle k těm zrzavým, že to jako nevypadá nějak blbě a bude to hlavně potom vypadat dobře i dál, až se mi to zrzava vymeje. Jsem si tady točila na Instagram a na TikTok unboxing. Tak vám ho konečně můžu ukázat, konečně jsem si ho rozbalila. Jsem z něj úplně nadšená. To je tak strašně krásný. Zkoušela jsem ho i s tou svojí novou kabelku a vypadá to hrozně hezky jako pospolu. Tak sobě tak krásně ladí, mám radost. Je nádherný. A hlavně já samozřejmě, když si takhle něco koupím, tak se vždycky schovávám úplně veškerý tady ty krabičky, taštičky, všechno, co k tomu dostanu navíc tady k té taštičce. Na té taštičce bylo tohle. Což je jako kovový, dokonce se v tom vidím. A přemýšlím, co s ním udělám. Taková hezká hvězdička. Říká, že bych si to třeba dala jako ozdůbku na vánoční stromek nebo něco takového. No každopádně si ji někam schovám a nějak ji použiju. Já mám úplný Vánoce. Ten bytlíček. Já to miluju. A dostala jsem ještě Dior magazín. Tak ten si musím taky projít. A ta spona je taková prostě jemná, decentní, taková tenká, tolik jako nevystupuje. I ten pásek celkově, ta kůže je taková jako jemnější. A tím, že není tak častej, není tak okoukanej, tak ho nevidíte tolik a zas tolik se třeba nepadělá, takže není tolik ani jako fejků toho pásku všude. Jakože jsou, ale
ne tolik třeba toho Gucci pásku. Nádherný. Nemůžu se ho nabažit. A jak jsem avizovala, tak dnešek jsem pracovala. Kromě líčení nevěsty jsem dneska strávila skoro celý den na počítači a různým focením, natáčením a tak. Teď jsem se oblíkla. Přioblíkla, udělala jsem si takovej day to night outfit, protože tady ty náušnice i tady ty šaty jsem měla dneska celý den, takže víte co, já vám to ukážu ve velkém zrcadle. Náušnice jsou značky Benumate, jestli si to tak čte, a kupovala jsem je kdysi dávno na Etsy. Šatičky jsem kupovala taky strašně dávno, 4 roky zpátky, protože jsem je kupovala nějak po svatbě. Ty jsem kupovala, jsou Abercrombie & Fitch a kupovala jsem je na Asosu. Přesto jsem si vzala tady to svoje mango černý sako, který tahám neustále. Samozřejmě nový pásek, musela jsem hnedka vymyslet outfit s novým páskem a rovnou jsem teda natočila i Reelsko a TikTok, ahoj všichni, čas se oblíct. Potom tady ty botičky, které už mám taky docela dlouho, ty jsem kupovala kdysi dávno na Shein. Já už jsem si tam jako zakázala nakupovat, ale prostě to, co už jsem si koupila před nějakou dobou, tak prostě pořád nosím. A k tomu jsem si vzala tady tu Pauline bílou kabelku. Já jsem si původně chtěla vzít tu svoji černozlatou Yves Saint Laurent, ale nějak jsem si řekla, že už by to bylo celý takový černozlatý a takový předvídatelný, tak jsem se rozhodla to tak jako rozbít tady tou bílou, která se k tomu hodí, ale tak to tak jako trošinku neoživí, to by na oživení by to asi chtělo nějakou jako barvu, ale prostě jsem si řekla, že to bude takový zajímavější. A já vyrážím s holkama večer ven, jdeme si sednout do tábora někam na večeři. Jdu s Denčou a s Jančou a potom ještě v táboře bude druhá parta kamarádů, jakože naše parta v podstatě od jendy, ta parta, se kterou jsme byli v Jizerkách, a ty budou taky někde večer sedět. Takže můj takový plán je sedět s holkama, protože jdeme už dřív, jdeme od 7 a druhá parta si jde sednout od 9, takže nepřesunu se za nima hnedka na 9, ale nějak tak to prostě vidím s holkama, no víte co, jedna těhotná, s druhou za sebou příští víkend, takže to nějak jako tak nějak utnu a přesunu se za tou druhou partou, abych vlastně viděla za jeden večer všechny. Slyším hubu jak Johnny Sušák, jo? Včera jsem si jo, no. Včera jedno, si řídil. Pivko, jedno pivko, jedno malý na velice, jedno velký na námku, pak jsem si dal nealko Bernarda, větší hovňousku jsem dlouho nepil teda. Je, mi se vybíjí baterka, mi se nevzát čestou baterku, budu muset natáčet na telefon asi. Jdeme k jendovým rodičům na grilovačku. Slavit vícero narozenin. Taková nedělní pártoška. Jdem pěšky a vypínám kameru. Hrozný kopec nás čeká. Koukáme na fotbal? Já si myslím, že ne. Nejlepší nedělní večer ever. Mám dopracováno a jdeme koukat na Harryho 7. Na relikvie smrti první část. Nedávno jsme koukali na 6, dneska si jdeme pustit 7. A máme tady večeři z mamasíty, máme burrito, máme nachos. Jak my s oblibou říkáme, žijím život naplno. 2:20 nás čeká krásný nedělní večer. K dokonalosti už chybí jenom nějaká flaška vína. Ne. Ale tak řekli jsme si, že si dáme večer bez alkoholu. Den. Dneska jedeme do města, jdeme na náměstí a budeme točit nějaký videjka na Instagram a na TikTok. Jinda si na mě udělal čas odpoledne, takže jsme celý den pracovali normálně doma na svých počítačích a teď jsou už skoro 4 hodiny a jdeme točit. Paráda, jak je dlouho vidět, tady to je vždycky v zimě složitější s tím světlem, to je vždycky takovej boj, kdy pracovat, kdy stíhat práci na počítači a kdy stíhat tvořit nějaký obsah, že se brzo stmívá,
Tak teď je to parádní, že můžeme klidně ve 4 vyrazit a začít natáčet. Takže něco potočíme a pak si tam asi dáme nějakou limču za odměnu a pojedeme zpátky domů. Natočeno, nafoceno, krásná práce, máme hotovo a teď jdeme za odměnu na tu limču. Ňamy, ňamy, ňamy. Mám natočený 2 reelska, 1 fotku, paráda. A krásně, teda vyšlo počasí, a když jsem viděla ty o víkendu, jak pršelo a my jsme si plánovali tady naše natáčecí fotící pondělí, jsem si říkala, no, mluví, jestli se nám to podaří zrealizovat a podařilo. Jedna měl Žižu vypil Birela skoro půlku na jeden nádech. Kecáš, že to se půlka nejde? Čau. No ale dal si velký kus teda na jeden zátah na ex. Čeká, že to vyexuješ. Dneska máme k večeři nejlepší tuňákovku. Podle My Cooking Diary, kváskový chlebík ke dlubnu a jdeme koukat na druhý díl Rodu draka. Dneska jsem neplánovala vlogovat, dneska jsem si řekla, že ten den úplně přeskočím, protože jsem celý den zasekaná u počítače a byla jsem na nákupu v Lidlu, that's it. A teď si teda jdu teď pro zeleninu, jinak celý den práce na počítači, ale přišel mi balíček, objednala jsem si 2 šatičky z Answer, tak si uděláme takový malý haul. Mám 2 šatičky, tady to jsou šaty číslo 1, takhle jak jsem bosa, tak to vypadá jako noční košile, ale mega se mi líbí, jsou pohodlný a hlavně v nich vidím velký potenciál. Až se vyžehlí, až se nastylujou, třeba se k ním dá pásek, nebo se přesně dá prostě bundička, nebo svetřík, prostě nějak se jako navrství, na podzim si myslím, že pod nějakou jako svetřík, pod vestičku budou super, budou krásný. No takhle vypadá spíš jako noční košile. A tady to jsou šaty číslo 2 a jsou to ty hlavní šaty, jsou to šaty, kvůli kterým jsem dělala tu objednávku. Já jsem je viděla na Instagramu u Dominiky Pokludový a strašně se mi líbily. Ona tam teda ukazovala v nějaký jako béžový barvě s tím, že jsou k dostání v červený a jsou mega. Oni tady mají utahovací provázek, takže se dají různě prostě takhle nosit, takhle se dají stáhnout do pasu, samozřejmě k ním jde dát i nějaký prostě pásek, mají takhle rozpareček a dá se s nima různě jako hrát, dají se i takhle jako uvolnit a víc tak jakoby spadnout takhle na boky a dají se prostě různě upravovat. Jsou takový jako silnější, mají více vrstev a mega se mi líbí. Navíc červená, to je prostě moje barva. Fakt se tady bavím. Stories od mýho bráchy, jo? Řekli byste si standardní stories, seká trávu. Můj brácha, který mi celou naší pubertu, kdy jsme žili s mamkou sami, tak jsem musela já sekat v obří prostě pozemek, který tam byl, v obří zahradu. A vždycky říká, proč to nemůže jednou dělat Čenda, proč to nemůže jednou dělat Čenda. A Čenda prostě, já mám hroznou alergii, mě to prostě lítá do obličeje, aby jsem se u toho jako udusil, já bych musel jedině třeba v nějakých potapických brýlích nebo něco, a vždycky, tak prostě já to posekám, tak. A teď Čenda seká zahradu, tak mu píšu, doufám, že máš ty potapický brejle. Jak to najednou jde, fakt se bavím. Jako takhle to není poprvé, jak kdykoliv ho vidím sekat, tak mu to vždycky takhle sežrat, jestli má potapický brejle. To jsem vás chtěla pobavit našima rodinnýma šarvátkama. Jinak dobré ráno, dneska je středa 31. srpna, dneska je poslední srpnový den. Pánem zítra je 1. září, zítra se jde do školy. Já tady jdu kouknout na maily, jdu tady něco pořešit, nějaký ranní počítačování a musím se podívat, kolik dneska pojedu do Prahy a podle toho si přizpůsobit čas přípravy. Dneska jdu do Prahy na další benefit party. Nedávno byla Bridgerton party a teď je 80s party. Benefit ten teda jede, takže já se podívám, v kolik dneska pojedu a uděláme si tady takové malé get ready with me, protože 80s party to bude divočina. Jako, že bych dělala úplně repliku make-upu z 80, se mi dělat nechce. Že zase nechci s vlakem dotrhat nějaký blázen. Ale řekla jsem si, že prostě udělám nějaký takový jako třpitivý make-up a dám si modrou řasenku. Asi. Uvidíme, co to udělá. Mám tady stíny od palet, tady tu svou třpitivou paletku, kterou právě vytahuji vždycky při tady těch příležitostech.
Udělám si nějaký takový svoje jednoduchý klasický líčení, ale na oči si dám nějakou takovouhle divočinu, modrou řesenku a bude to dobrý. Začala jsem právě stínama, kdyby mi něco opadalo. Já bych řekla, že dobrý. A jelikož jde o 80s party, tak si myslím, že musím zapojit trojkulmu. Aby jsem si udělala pořádnou trvalou. Moje OOTD sako je z moje, s vycpávkama na ramenou, pro tuhle příležitost jako dělaný. Bodíčko je ze Zary, džíny jsou Topshop z Asosu, boty jsou Puma a kabelka je Michael Kors. Jsem doma. Skvělá party. Benefit tyhle akce prostě umí. Hlavně já jsem posílala video holkám, protože ta akce byla v 80su, hned za rohem od James Deana. My tam totiž chodíme s holkama poměrně jako často. Když jsem u holek v Praze a jdeme někam do klubu, tak většinou právě chodíme do 80sů. Nejvíc chodíme do Jamesa a do 80sů, většinou jako kombinace, že jsme třeba tam, pak přejdeme tam. A do 80sů chodíme, protože tam prostě skvěle hrajou, ale vždycky je tam strašně narváno, že jo, hlava na hlavě. Tak jsem pak holkám posílala video, jak tam prostě máme parket pro sebe, že jsem na parketu s dalšíma prostě 5 holkama. Sen prostě, to je sen. Jako ve středu ve 4 odpoledne být v 80sů, tančit, mít parket sama pro sebe a popíjet gin s tonikem, to je prostě nádhera. Já tady vlog ukončím a já se s váma loučím, takže se mějte moc krásně. Děkuju vám moc, že jste se dívali a vidíme se zase za pár dní u dalšího vlogu. Čauky!